Fus, Rota, vítejte u dalšího dílu Diablo 3 Multiplayer s Bankem. Trošku jsme šli dopředu, protože jsem zapomněl zapnout natáčení. Nešli jsme to první, šli sem, aby jsme vám ukázali rovno fight. No, rovno fight, ale taky jsem zapomněl, že nenatáčím. Ne, a bohu mě by si na tebe nevěděl. No, přendal jsem si pár diamantů, co jsem našel někde. Ve zbraní mám červenou hvězdu a v helmě mám fialovou hvězdu. Takže teďka mám o trošku lepší stavy zase. Já jsem nenašel takových nepotřebných věcí, co už nikdy nebudu potřebovat. Tak. The Demon. Toto iba, toto je vedľajší ako keby quest, dá sa povedať, nie? No, je to takový vedlejší quest, ale je nutný k splnění hlavní. Lebo cez túto bránu sa dá iba cez ňom prejsť. Mne to zase laguje. Mám pre teba opasok, Super. ktorý je na govno. Nie na nic. Ty vole, mám pre teba helmu. Která je zase na nic. Žltú. Nie, to je pre mňa, pardon. Yes! Má soket. Aha. Počkaj, wait for me. Já jsem našel... Já jsem našel zase ty. Já jsem zase našel chestplate, který má soket. Ty sokety, ty věci se sokety jsou docela dobré. Počkat. Od dávat 400 čoky. Ne, tohle to nemá soket. Ach jo. Tak to můžu pak prodat aspoň. Ty, já jsem si tak byl tak natěšený, že jsem našel dobrou věc. Zas. Aspoň jednou i já. A přitom... Na čo dobe 12% life? O 12% víc life máš. Hej? Já mám velmi mám 13%. A mám 2120. No je, já už trochu hraju napřed. Zasa. Ja už som skoro 24. No? Aha, nie 3, ako 2,5. Prostě tady se to fakt rychle XP. A ty ma predbehneš. Tady je fakt hodně přátel. Ideš dopredu. To nie je fér, ty ma zasa predbehneš. Já si dal rům na sprint. To je čudné, že vyzerám tak fialovo. Fakt? Nie, veď sa pozri. Bože, růžovo. Tak ideme, ne? Tak seš ho. Ta růžová ti slíbí, když se... Ďakujem. Ladí ti to k tvým krvavým flákancům na obličej. Já jsem úplný valič. Áno. Zraníš? Tyjo, jak To dlouho... boli lagy. Tyjo, jak dlouho už dohromady tu hru hraju. Tyjo, ty seš mrtvý. Jak dlouho tuhle hru hraješ? Jako Já? od kdy? Rok? Aha, od bety nějaké, ne? Ja, no tak sú 2. Co? Jo, od bety ty hraješ, ne? 2,5. Já ji začal hrát tak týden rozmezí, co vyšla. To jsme jí poprvé... Ale kámo, my ideme až na tento... Nie. Jako Skús mi povedať, že my ideme na to, kde tlačíme aj my? Co? To ideme na to, kde tlačíme aj my? Ne, Aha, už som sa bál. to je ten první. Ja som sa bál, že už sme to predbehli. Nejdřív musíme zničit barikádu.
Hej, vím, jsem si myslel, že... tu jsou trošku. Tak ty tam potom budeš tlačit a je tam... Ne. Já to budem damageovat, víš. Nejsi sám. Teraz ještě horší jako tvoje. Čo mi ničíš villagera? Mě chýba 1/4 čerky. Tebe? Ty opět si pamatuju na své úplně fantastické. Ne. Já si pamatuju, že jsem začínal s tím svým monkem, kterého teď mám na 60. To si pamätám, že som tam bol iba Witch doktora, ešte niekto a ako som dal Leorika. Tam bol Witch doktora nejaká ešte druhá nuba. Ty staré dobré časy, kdy prostě ještě nebyly ani novodobé peče na Diablo 3. The catapult is raised. We'll have them on the run in no time. Já jsem počkal, ale já mám pocit, že jsem párkrát hrál i tu betu. Jo, my jsme měli doma i tu betu. A já jsem ji párkrát dohrál. To je po Leorika iba. Párkrát. Byla jako plná, tak jsem ji nedohrál ani jednu. Not enough fury. Už to mám. To bude si skôr level ako ja. Já si tak nehrám, tak levelu. Ako 3/4 levelu. Jako 3/4 levelu, jako 3/4 čárečky. Aj mne nejako tak. Scouts report the Mne chýba taký 700 XP. No nie, počkaj, nie. 500, pardon, 500 XP. 500. Nech ich vyvoláva. Bude XP. Level! Ne. Skoro. Ještě na level. Že když zůstaneme jako u sebe, tak budeme dostávat levely. Už je katapult skoro hotový. Level. Ne, zasa blbost. Se těším na 26, budeme mať ďalšiu vec na... Já jsem dostal teďka tu dobrou runu na své tuče. Ja nemám nič, poriadne som nedostal. Skoro. No nič, v podstate. Ani jednu dobrú vec som nedostal. Zateším na 26. Budem mať multishot, toto dostanem runu a na môj hungering. Prečo? Protože budu mít vyvolávání takových hnusů. Ja, tých troch? Neviem. To mal na mojom barbarovi starom. Vymazanom. Chudák. Tak já jsem, co jsem hrál originálku, tak jsem potom Monkovi ještě založil a vymazal to něco. Nie si sám. Vymazal jsem jednu barbara 33. Ješ 38. Do 33 neměl dobré věci, tak Paráda.
paráda. OK, Fuzroda, vyplo jsem nahrávání, máme tady nový opasek a já Vítam vás ja. vydává damage a už mám 319 damage, což je dobré. A teraz bude jeden z nás stlačiť tento kol. A to bude samozrejme... To stačí iba stlačiť, on sa sám tlačí. Na level 24 som nedostal ani hovno. Ani runu myslím dobrú, ani jednu. Nič. Ako ja, že som nedostal nič. A natáčam mi. Takých 20 niečo bude mať. Môj mal 21 minút. Už jsem asi naplánoval, co bude poděkování k 10 odběratelům. Teprve 10? Aha. Natočíme spoločne na 60-kách. Nejaké Ano, no inferno. právě. To bude jak plánuju, že uděláme 30-minutový speciál na... Mohli sme si náš kanál pomenovať Diablos. A už by sme natáčali Diablo 3 iba. No právě, proto... Ale já nechci natáčet jen Diablo. Ale je to také to jediné skoro natáčame. No, já už natáčím, čo natáčím. Ja som natáčal nejakú debilnú Minecraft Block Story. Já alebo jsem si to pak... No nic, je to niečo spojené ako děkuji vám, že jste si stratégia. tohoto video schli, pokud se vám líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak ho ignorujte, nemeškejte dislike, komentáře, Nechajte im sdílením, sám, odzdravím aj ja, hej? odběrama a good night. Čaute.